Exátský let's play Spadre mám vám přináší herní monitory BenQ s novými technologiemi pro ochranu vašich očí, nový energetiáky Big Shock Sporty pro lepší výkon, profesionální herní periférie GX Gaming, česká počítačová jednička Lynx, herní notebook MSI a TS Bohemia, váš rodinný elektromarket. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, a vítám vás po dlouhý době u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft na Grunexu a v první řadě bych se tady asi měl omluvit, že teď asi třikrát, tuším, že nevyšlo, nebo dvakrát, třikrát, nevím, nevyšlo video. Bylo to z toho důvodu, jak někteří z vás jistě tuší, že jsem byl nadovolený a vůbec v černu jsem toho měl hodně, takže jsem jakoby nestihl si to video přednatočit a potom nadovolený samozřejmě jsem ho taky nestihl natáčet, takže dneska ale ho natáčím přímo v den, kdyby mělo vyjít, což znamená dneska je skutečně úterý, kdy ho natáčím, je teď úterý ráno. Já jsem si řekl, že už by to opravdu chtělo, aby to video nějaký vyšlo, takže jsem se rozhodl, že ho natočím. Nicméně, z těch důvodů, který jsem říkal, tak nemám nic extra připraveného, ačkoliv mám už v hlavě spoustu nápadů teď. Ale říkal jsem si, že určitě dneska bude takový spíš odpočinkový díl, protože, jak říkám, nic jsem si nepřipravil a rozhodl jsem se, že tady uděláme jednu strašně důležitou věc, která sice nebude úplně, úplně hyperzábavná, ale myslím si, že některý lidi by i tak mohla bavit a je to sice těžení dřeva, jo, protože my potřebujeme natěžit strašně moc dřeva. Já mám nějaký lagy trošku teď, tak počkáme, až se mi to přenačte. A... a už, dobré. A chci se podívat, co mám za obtížnost. Peaceful, to si necháme, necháme, budeme takhle peaceful. A proč mám takovýhle lagy? Řekněte mi to někdo, 29, 19, 16, 19, 35, 66, OK, tak už asi dobrý. Už se těším na novýho kompa. Uh, potřebuji hodně sekir, potřebuji hodně sekir. Dneska to už přežijem, ale potřebuji sekirky. Mám nějaký, já nemám sekirky. Nemám sekirky, což je? Což já nemám sekirky žádný. Musím ho taky rozstřídit někdy. Tu už říkám ty tady. 180. díl. Tak uděláme si takhle dvě sekirky. Nějaký dřevo někde mám, nějaký tyčky. Nemám tyčky, ale mám tady dřevo, tak to by mělo stačit. Tak, šup, šup. No, jinak dovolená byla fajn, akorát to bylo teda krátký a kdo to neví, tak jsme byli v Chorvatsku a jeli jsme autem, já jsem řídil celou noc, bylo to kvůli tomu, aby pro malýho to nebyl takový záhul, protože jsme jeli se synem. Počkej, hop, hop. Ho, hm, dobré, hop. A byl to záhul teda řídit, jakože 10 hodin v kuse celou noc, tak jakože to byl masakr, ale nějak jsem to zvládnul. A proč mám takovýhle lagy? Sakra Sakrapes, harapes. <laughs> tak, no. Příště bych chtěl udělat nějakou redstoneovou stavbu už taky tady, protože tady zatím nemáme žádný redstone, což je drsný. A to musíme určitě změnit takže příště budeme určitě dělat něco s redstone, nebo respektive doufám, že budeme dělat něco s redstone. Já doufám, že dneska natěžíme dostatek dřeva. Případně budeme stavět nějakou další, další jakoby plošinu. Tak co tebe? Tebe sejmem, tebe sejmem, ty se mi líbíš, tak pojď. Ahoj, kresevče. <laughs> no, takže tak, no. Ty jo, ale už se fakt strašně těším na novýho kompa, už hrozně se těším, až budu mít normální obrazovku, až nebudu mít tu notebookovou, ačkoliv notebook je super fajn a je to zase dobrý, že si ho můžu kamkoliv brát, když třeba někam jedu, tak si ho můžu vzít a mám takový jakoby přenosný jakoby. a můžu na tom nahrávat relativně hodně v pohodě, že jo, hodně v pohodě, ne relativně, hodně v pohodě ale prostě počítači počítač, no. Jsem tehdy asi udělal chybu, že jsem chtěl notebook, já jsem ho teda chtěl, právě z toho důvodu, že si ho budu moc někam brát a moc jsem si ho nikdy nikam nebral, jo. Což, což je zase fakt, že sice ono si člověk říká, jako někdy bude furt brát a to, ale moc jsem ho nikdy nebral nakonec, takže to nebylo úplně super. A kdybych to věděl, že ho budu mít stejně doma a že ho budu používat jako pevný komp, ačkoliv teď ke konci, nebo ke konci, když vím, že už mi přijde brzo nový komp, tak už jsem se ho začal jakoby vozit hodně sebou různě a měl jsem ho různě teď na chatě a tak, takže už jsem ho začal paradoxně teď vozit, tak aspoň že tak no. Přemýšlel jsem, že bych ho prodal a pak jsem si říkal, že to je právě škoda, že když takhle někam jedu, takže bych si se ho sem mohl vzít. Já jsem třeba na té dovolení natáčel rychlovlogy, což jsou takový z mého ještě jednoho kanálu, takže díky tomu, že jsem tam mohl si vzít tenhle ten notebook, tak jsem to mohl v pohodě renderovat a všechno. Kdybych si tam asi vzal mikrofon, tak jsem mohl natáčet i tam, jenomže já jsem prostě z principu, z principu jsem na dovolení natáčet nechtěl a ona bude tmá, jo. Tak to my se půjdeme vyspat. A já jsem se ztratil. Super, <laughs> super, tak výborně, tak jsme se ztratili už. Počkej, co tudy? Ty tak to je špatný. No, tak mám řešení, no. Budeme muset vylíst na nějaký strom a podívat se nahoře. Protože tady takhle to neuvidím. Tak. A vy taky neuvidíte, ale. Čekej, tady to odkopnu. Tak, tady uděláme díru nahoru. Vezmeme si dřívka a mrkneme se, co tam je. Šup, šup. Ještě, šup, šup. Tak, teď vidím úplný prd pořád. <laughs> to je prostě v loji, jak já se ztrácím. Takhle. Čekaj, a co tady nahoře? Hop. Hop, hop. Jo. A ah, nice. Nice, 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 nice. Tak tam nějak zkusíme... Au, doskákat. Zkusíme se rychle vyspat. A budeme pokračovat dál. Jinak, jak jsem říkal, teda dneska bude odpočinkový díl, takže pokud, uh, pokud máte něco dobrého jídlu u sebe, nebo pokud máte ve špajzu, nebo v lednici, nebo kdekoliv jinde něco dobrého jídlu nebo k pití, tak si určitě teď to video pauzněte, ještě dojděte si proto to a dejte si nohy nahoru a udělejte si takový chill. <laughs> Nesnáším to slovo, ale teď mi přišlo na jazyk. A takovou pohodu a klídek a prostě si jenom relaxovat a pohodička. Já taky budu relaxovat, budu ještě relaxovat, ale já si dám taky nohy nahoru. Tady jsem si nějaký, nějaký jogurt, tady vám ještě dostal, mám hrozný bordel na stole. Hop, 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 ale už jsem tu. Nice. Nice, nice, nice. Dneska bych nechtěl dělat ani stří. uvidím jako. Možná, kdybych se vracel ještě jednou, takže ho udělám, ale... No, máme stak dřeva, plus minus autobus, což není zas tak špatný za takovou chvilku. A to, že hrajeme teď nějakých 6 minut. Tak, tady už mi to zarostlo, to je taky super, a tady už mi to zarůstá. <laughs> tady mi to zarostlo a tady mi to zarůstá, výborně. Tak já si musím zapamatovat ty souřadnice souřadnice se jsou. P, jo. Jo, počkej, co blbnu. X6000. No, oh, tak dobrý, to si nebudu pamatovat. <laughs> tak jdem zase zpátky. Tady, hop, tady už to známe. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop. To přežiju, ne, tenhle pád. o oh, to je jasné. Hop. Ty, ne, ty jsi moc blízko, chlapče taky přežiju, jdeme dál, hopsa hejsa, no, ale jako to dřevo je strašně důležitý tady, a já nevím, proč ho mám pořád tak málo, jako, Přiže těžím furt dřevo, furt každých 10 minut těžím tady dřevo, prostě nějaký, nebo mi chybí dřevo, tak co ty, pojď, a už jako je to docela na palici, ale ono to je úděl asi toho žít tady a snažit se stavět něco v těch stromech, no. Ono fakt se to nezdá, ale ten, ten baráček spotřeboval strašně moc toho dřeva. Tak, pojď. Šup, šup. Šup, šup. Jinak určitě do komentářů napište, jestli vy se chystáte někam na dovolenou, jestli jste někde byli už na dovolený. A tak. Šup, šup, šup. Jako je fakt, že tyhle ty stromy se těží dobře, no. Ale prostě je to dlouhý tady, je to dlouhý to dřevo, musíme už si hnout nějak, musíme udělat, jenomže já si furt říkám, nevyjde jedna osmička, ale ona snad nevíde někdy blízko, blízký době, protože, co já vím, tak snad vyjde až někdy po prázdninách a mě to trošku štve, já si říkám, ty jo, mám stavět tu farmu na ty víty nebo něco takového, zase, když, když, potom ty vesničánci to budou sklízet sami, což bude hodně hustý. to Potom bych chtěl udělat automatickou farmu, jako určitě se k tomu tady v tom spoji dostaneme ke všemu, jo, to se nemusíte bát, ale... Ale prostě říkám si, jestli teď má smysl dělat nějaký zásadní projekty, když potom zase budou nějaký změny. Proto se mi do toho nechce, jakoby úplně. Není to proto, že by byl línej, nebo tak, ale protože prostě vím, že vyjde brzo, nebo relativně brzo už, že vyjde. já bych si mohl nazbírat taky nějaký ty saplingy, ne? Žádný mi nespad. Ani jeden. Tak nic, tak jdem dál. A proto nechci začínat jakoby žádný extra velký projekty, protože si říkám, tyjo, vyjde, ale tady, tyjo, tady pojď, se mi líbíš. Vyjde jedna osmička, zase se všechno změní, já vím, že už se kolikrát měnilo i chování redstoneu, což mi teda dost vadí, jako když se, když se mění chování redstoneu. Já jinak osobně updatey Minecraftu mám strašně rád, ale když se mění chování redstoneu, tak to mě hrozně štve. Protože to mě přijde takový, že už by se to prostě měnit nemělo, jako tahle ta věc, to prostě není dobrý, když už člověk má něco postavený a teď ho němu to totálně, totálně prostě zničej, protože víš, jako já mám ve svém základním světě, tak mám uh, tu automatickou farmu na pojišny a prostě ne, prostě tam se mi ten obvod jeden jakoby zničil tím, musím to někdy opravit, taky jsem se k tomu ještě nedostal. A to je dost špatný, no, tohle. To si myslím, že by mělo být nějaká elementární, elementární věci, které by měly být zachovaný a mělo by se třeba přidávat něco. Já vím, že to je asi těžké, jestli to představuje jako hurvínek válku, ale i tak. A nevím, proč mám zase lagy. Malinko. Tak, šup, šup. No, kolik máme dřívka? Skoro tři staky. Třebujeme minimálně pět staků, jakože. Aby jsme měli nějaký trošku, trošku rezervy, protože to třeba budeme potřebovat strašně moc a to prostě se nikdy nestratí, to se nikdy nestratí. Redstone a takovýhle věcí si myslím, že máme relativně dost, že jsme docela branch minové, jsme si něco přinesli. Teď si úplně nejsem stoprocentně jistý, ale mám fakt takový pocit, že jo, že by nám to mělo na nějaký projektíček stačit. A no nevím, možná bych se měl jít podívat, kolik tam mám toho redstone, možná, že ho tam mám jenom 100, což není úplně moc. A přemýšlím, co udělat za další projekt, jako tady v, tom, tady v tom, světě. Jestli jako něco postavit, jako myslím nějakou budovu další, nějaký třeba skladiště nebo něco takového, a nebo jestli fakt stavět něco redstone, jenže že si říkám zase prostě pak to změně a co s tím. Ale asi jo, asi bych, já jsem, já už jsem plánoval, já už jsem něco i zkoušel v kreativu, ještě než jsem odjížděl na dovolenou, tak jsem zkoušel udělat automatickou farmu na prasata. Ono samozřejmě to jde, ale já jsem chtěl udělat takovou mini, jakože bych měl někde na tom stromě, jo? A jde to, možná, že to i postavíme, ještě to promyslím, jde to udělat. Já jsem zkoušel takový svůj vlastní koncept, který teda nefungoval, takže bych to okopčil. Ale jde to postavit a jak říkám, je to malinký, je to asi 5x5 bloků nebo 6x6 bloků, teď nevím. A prostě normálně tam máte jako prasata, normálně vám je to samo zabíjí a to je docela fajn. To je to trošku jiný styl, než jsme měli v tom minulém, v té minulé sérii, kde prostě propadávali a co mám v tom, ačkoliv mě tohle to přijde jako nejlepší farma teda, no, upřímně. Prostě, když ty prasata takhle propadávají. Možná, že by to šlo udělat ještě, ještě úplně jinak. No. no, nějak to promyslím. Nějak to promyslím určitě. Teďkon snad bude o víkendu už čas na nahrání, takže už bych se na tom, tomu měl věnovat víc a přes týden promyslím nějak, co bych chtěl stavět. Už bude konečně víc času teďkon. Tak šup, šup. Tady to dám pryč, tady to dám. Jo, aha, to je už jiný strom, tak sem nejdem. <laughs> ne jiný strom, ne, stačí nám ještě tenhle natěžit. Tak. Kopy, kopy. To, je jiný strom nebo stejný strom? To je jedno. Bereme ho taky. Bereme ho taky. Ale občas se mi to fakt lagne, to by mi zajímalo, čím to je. Já budu muset taky ten systém už reinstalovat. Podle mě už je hodně. Ono taky ta pouště, teda ta poušť, ta džungle je strašně, strašně náročná ten výkon vůbec nechápu, jak někdo může hrát v tom amplifíci světě, Ty, To musí jít teprve pakárno. <laughs> Tam to lago, já vím, že jsem to zkoušel nahrávat, já tuším, že jsem vám to i říkal na začátku této série a že to fakt lagovalo hrozně moc. Tak uvidíme, jestli na tom novém kompu, jestli to pojede za sebou něco líp, jestli to bude pohodička. Šup, šup, šup. Hele, tady máme dřevo jako svině. Tady máme dřevo jako svině. Pojď Šup, pocem. Šup, podsem. Tak, tak, tak tak. OK, o, máme pět staků, krásně. Krásně. No, ještě možná sejmeme jeden někde. Sejmeme jed, jeden strom. A kerej, ale kerej, freha, tady jsou dva nějaký u sebe blízko. To se mi to zdálo, to se mi zdálo. No, tebe vezmem ještě, tebe vezmem, ty jsi vysoký. A <coughs> myslím si, že to už by mohlo stačit, že už třeba budeme mít zase Habakuk. A příště teda se budeme věnovat nějakému projektu, protože už je to, už je to potřebný. Prasata máme rozmnožený nějak a ty krávy, no. Ty krávy by byly fajn na tu kůži. Tak už se hodí. Oni by snad měli být i nový mobové, jako možná. Tuším, že nějaký králík nebo co, nebo zajíc, nebo co to bylo. Což je hodně ústý. Zase, že přibude nový mob, což je hrozně, hrozně fajn. A jak říkám, ty vesničani by měli být hodně, hodně frajeři, že, že, by měli sklízet sami to obilí, což je hodně ústý, protože i vysazovat, i vysazovat vlastně. Což je, což je frajeřina, že vy si tam prostě postavíte farmu, pod tu si dáte miliardu hoprů a oni to sami sklízejí, když to vyroste a sami tam hned místo toho vysadí novej, takže vlastně vám budou jenom přibývat víty. Úplně sami. Ona se dá i postavit úplně automatická farma na dřevo, možná bychom se mohli tady na to... Podívat, zrovna tady by se nám to možná hodilo. Ale za to je zapotřebí, k tomu je zapotřebí vidr skeleton My vůbec nejsme v nedru ještě. No, tak už vím, co budeme dělat příští díl. Ty jo, no jo, my ještě nejsme vůbec v, ne v nedru. My tak došli, už mluvím o vidrskeletonech. My jsme ještě nebyli v nedru. Pane bože my jsme nebyli v nedru. <laughs> Ty jo, musíme do nedru. Jak to, že jsem ještě nebyl v nedru? Boha. Boha, tak to jsem ťunťa. Tak to jsem Tjunťa, to i jsem se mohl dolít s nedrem, že jo? Je, já jsem Tjunťa. <laughs> no jo, no. Prostě, prostě lama, no. Prostě lama. Šup, šup. Hopsa, hejsa, dobrá, Kudy tudy do A Počkej. Já potřebuji teď se ještě podívat na ty zásoby redstoneu, jakože. A doufám, že běžím dobře teď. A jestli ne, tak to je špatný. Šup. Hop, hop. Tady nahoru. Nahoru, tady už snad uvidíme něco líp. Ne, neuvidíme nic. Tak se ještě vylezem tady. Tak, kde jsi? Kde jsi? <laughs> a, tamhle jsi. Skočím tam. Jo, dobře, Pedro. OK, já vylezu nahoru, a udělám asi nějaký střih, protože aby to zase nebylo úplně dlouhý. A hned, jak budu nahoře, tak se ozvu a mrknem se na naše zásoby redstone a případně si půjdeme ještě nějaký redstone trošku natěžit. Hm, tak jsem to prošel a máme nějakých dva a půl Ne, hele, tady mám ještě. Nic, já to si, já to takhle spočítám všechno. Tady máme přibližně 100. Tady máme nějaký dokonce i ty. Ne, jenom je reálně s tom repeater. Tady byl někde ještě 15, tady byl někde ještě stak. Dva a čtvrt staku, no. Není to žádný zázrak, ale možná by to mělo stačit, no. Na něco. Ty ale krásně jsme natěžili dřevo, krásně. No možná ještě něco, možná ještě pro něco zajdem. Jakože, asi zajdem ještě do uh, dolů, dolů, do dolů, tam jsme hned. Tak, tady to je možná moc. Máme takhle dvě, o dvě míň. Aby to bylo rychlejší. Já jsem se úplně bál, ty neroste to nahoru, doufám. Tady to není potřeba, tak. Výtečně, tady bych měl dát nějaký cedulky nebo něco takového. A pojďme chvíli těžit. Ale tady mám to a mám sebou i vodu, což je super. Já nemám ty. Kriste, no snad najdem nějaký uhlí tady někde. Tady je železo. Že mám aspoň čtyři ty. Já si prostě, já jsem prostě tňuňťa. Já už nahoru nejdu. <laughs> hele, zlato. Tak ho berem. Zlato se hodí. Hele, a redstone, výborně. Kvůli tomu tady jsme, tak super. Dobře, dobře, už mlčím, dobře. V pohodě, hele, další zlato. Zlato. Aha, já nemám žádný jiný, mám, hele, tady dva. Taky jsem plácnu takhle. Jo, neplácnu. Tak takhle. Ah uhlí krásně. Hej, tak tomuhle se říká štěstí, ale teda. Aspoň tak, aspoň, že můžeme ještě kousek natěžit. Tak. Máme tady 16 torček. Což je fajn, což není úplně tak hrozný. 16 torček to nám stačí na nějakých 100 bloků určitě. Doufejme. Tak, tak, tak. A já v rámci urychlení teda dneska. Budu těžit tímhletím. Ať toho natěžíme fakt co nejvíc. Tak uhlí berem. Tak komu vám se nic nevidíte. Tady dám teda torči. Oh, jasně, já tady mám diamanty. Pozor, Pedro má tady diamanty. Dobře ty, Pedrouši. Tak jedem dál. uvidíme, jestli tady něco najdem. Jestli tady najdeme nějaký redstone. Potřebujeme aspoň tak redstoneů. Jako jestli budeme mít tak redstone, tak jsme relativně vysmátí. Ještě. Že to budeme mít nějaký skoro Kolik má? Dva, dva a čtvrt Dva a čtvrt Železo asi nepotřebuju úplně, když mohl bych ho taky vytěžit, když už tady, už tady teda jsem, tak se tady necháme jenom ty diamanty. Tak, železo vytěžíme, tady ještě bylo někde nahoře. Pod sem, ty tyťunťo, pod ty čunčo. Tak, těžař Pedro, ty Tak, jedem dál. A žádný redstone, no. Tak super. To Ta je bomba. A když by ho nepotřeboval, tak ho natěžím miliardu. Vsaďte se. Ale že celý, celý, celý zbytek té cesty najdem ani redstone, o co? <laughs> o co? A najdeme troje diamanty. Tak, to bych se teda nezlobil asi. To bych se asi teda nezlobil, jakože. Tak, tady dáme takhle torči. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak, aspoň máme dobrý krumpáč. Hop. Ne, proč tam kopu ten, proč kopu šutry, jako? Když nemusím takhle tady a uhlí tady. Hele, ještě tady máme uhlí. Tady máme uhlí, tak výtečně. Uhlí hotový, můžeme dál. Hele, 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 O, oh, dobře, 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 už mlčím, už mlčím. Tak fajn. no ale i tak, i tak stejně malinko, stejně to je málo prostě. ne, dobře, mlčím, je to dost, je to dost. Dobře, hra, hra mě teď přelstila. Hele, další redstone tak ne, budeme nacházet miliardy redstoneů teď. Hele, no, ale žádný, ale další už. No, výborně, no výborně, oj diamantičku. Jenom jeden seš tady, to ne. No děláš si, chlapče, no. Hu, to jsme si nedomluvili, tak výborně. Tak nice. Oh. Oh. Krásně, krásně. -la, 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 la. Hele, železo. Ačkej, já si tady položím s dovolením torči, tak. Tady to si vytěžím s dovolením, jestli dovolíte. Tak, tady to teďkon zahážu. Šup, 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 šup. Tady to můžu taky zaházet. Tady to ještě vytěžím taky. Tralala, tak máme další diamanty, krásně. No tak dobrý, tak já jsem dneska spokojený. Jako to jsem úplně nepředpokládal, že takhle až, že až takhle to bude dobrý, jakože najdeme docela dost redstoneu zatím. Tak tady to můžu takhle dát takto. Tady se ještě podívám z druhé strany okolo. Jak to tady ještě takhle odkopnout? Jo, tady je to čistý už. OK. Tady to nechám takhle a tady dám torči teda. Kože. No a tady jak teda teďkon? Tady to asi udělám, že to obejdu tudy. Tak, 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 šup. Tady uděláme takhle, tady uděláme takhle v obchůzku. Ať to tady nemusím odkopat, protože zase jako diamanty úplně nechci těžit, když nemám fortune. Jakože úplně takový barbar teda nejsem. A jedem dál, potřebujeme redstone nějaký. A nebo diamanty ještě klidně, tak plácnu sem torčí, hele, no tak to je jediná věc, kterou fakt nepotřebuju. To tady i nechám ležet ladem. Nesnáším lapis, hele, krásně. Oh, nice. Nice, tak já jsem plácnu torčku, ať na to vidíme. Tak, no nějak moc to tady není teda. Kolik máme? Hele, tak a něco, nice. Ty jo, tak dneska dobrý docela nakonec, si myslím, díl. Že jsme udělali spoustu důležitých věcí. Natěšili jsme si Haforet Stounu. Ještě tady dokopnem. Tak šup. Ještě tady dokopnu, ať máme na těží. No, našli jsme diamanty, našli jsme pět diamantů, což při správném použití může znamenat klidně 15 diamantů. Což samozřejmě je blbost, ale asi 10 diamantů by to mohlo být, když použijeme fortune. Tak, nějaký železo tady máme. Nějaký lapis, ten se hodí. Ten se vždycky hodí lapis, že jo? <laughs> tak. Železo, no. Železo se hodí taky. Železo se hodí určitě. Tak. Jedem dál, ještě máš čtyři torčky. Je dobrý, že jsme nepotkali žádnou lávu zatím. Tady někde prošla prostě kámoška láva. Protože lávu nesnáším. No a příště určitě půjdeme do nedru, to je jako stoprocentně. Příště půjdeme do nedru, pokusíme se najít nedr fortress, to je důležitá, důležitý milník, který musíme udělat teda. To mi vůbec, mě vůbec se napadlo, že tady nejsme v nedru. Mně to došlo až úplně teď, úplně náhodou, že si říkám, ty my nejsme v nedru ještě vlastně. Taková základní věc, no. Takže půjdeme do nedru a pokusíme se najíst, najíst. Pokusíme se tam najíst. <laughs> pokusíme se tam najít uh, Blaze Farmu, teda Blaze Farmu, ten Nedr Fortress, abychom případně mohli <coughs> zabít vidrskeletony nebo si udělat farmu na vidrskeletony, Skeletony, abychom mohli. To by mohl být náš nějaký cíl teď ale ještě tady mám krásně. A dokopem to, co nejdál. Kam až uvidíme, ale slyším lávu ale nevidím lávu. Tak OK. OK, to stačí. Tady to vykopneme. A mohli bychom si postavit tu automatickou farmu na dřevo, no, což teda bude challenge poměrně, je to hodně složitý projekt, ale myslím si, že by to mohlo být příjemný zpestření tady do toho teď, kde v podstatě jsme žádný pořádný projekt nedělali, ale rozhodně to bude projekt na víc dílů. Uvidíme, já to ještě promyslím, každopádně. Já vám moc děkuju za zlídnutí, doufám, že já dnešní asi relativně hodně uh, takové, neúplně já mainstreamový díl, nebo nevím, jak to říct. Jste díl, který úplně nebude bavit tu nejširší masu lidí, asi spíš takovou tu dospělejší. I když ono spousta z vás říká, že má ráda tyhle ty odpočinkové díly. No nic, nebudu to prodlužovat. Mějte se fajn, děkuji za zjednutí. Pokud se vám tenhle díl líbil, tak rozhodně dejte like. Budu za to opravdu moc rád a samozřejmě se budu těšit na vás příštím let's play ze hry Minecraft z Grunexu. Mějte se a budu se těšit. Ahoj.